Zdraví, tady váš profesor Pankáry z Czech Fairy Tale a z www.elvenar.cz z tohoto třetího dílu o Autumn Zodiaku, o podzimním zvíředníku, o zodiacích, vlastně tady o těch medvídcích. Opět z těch taktik, jak plnit úkoly. A jak si vlastně trošku vypomoct tím plněním úkolů urychlit si je, a tak prostě taková ta taktika na některý z nich. Zrovna tu mám jeden nachystaný, výrob 8 pokročilých nástrojů v dílně. Jak jsem říkal v předchozích dílech, vlastně kouzelný dílny plnil úkoly po dvou. Takže když odezdám jeden pokročilý nástroj kouzelné dílně, tak se mi splní celkem dvakrát, za chvilku uvidíte, ale mám tady nachystaný košík jídla, třikrát košík jídla, a pak tu mám nachystaný třikrát sady nástrojů, tak si je chci ušetřit. Podívám se, jak jsou na tým s požehnáním urychlovačem a času, na 8 hodin, to by byla škoda. Tak jdu losovat vlastně ty urychlovače na čas. Je tu 30x na jednu hodinu, takže takovýhle vlastně vám můžou hodně moc pomoct v plnění těch kratších úkolů, ale protože jich je 30, tak vám můžou pomoct i vlastně v plnění těch trošku těžších úkolů. Navíc jsou tu ještě truhly, nebo tady ty, jo, truhly se jmenujou, takový zvláštní truhly, esence, nebo takový bombičky plný přání, kde jsou samozřejmě klíče, takže jdeme po klíčích, to je prvořadý. Hneď další důležitá věc, asi skoro stejně důležitá jak ty klíče, tak jsou vlastně urychlovače na čas. Teď jsem dostal kouzla, ty nepotřebujeme. V téhle té vlastně fialové, tak je 8-hodinovej, mimo hlavní odměnu, a ten 8-hodinový se hodí zas na ty delší úkoly, takže ten je taky hodně dobrý. Takže dneska tady v téhle bombičce můžu získat 200 klíčů, 4x zesilovač na 8 hodin, 30x zesilovač na 1 hodinu, což je super skvělý. A pak je tam to, co nikdo nechce, nebo možná někdo, jo, nevím kdo, tak je tam to jen magická výroba, ale skoro nikdo, radši všichni chcou ty klíče, že jo. A potom ty vlastně zesilovače jsou strašně dobrý naplnění úkolů. No a pak je tady jedna za 29, ta je taky úžasná, je tam 100 klíčů, taky to taky dává. A zesilovač na 1 hodinu 30x jako v každé z nich, takže jdem na to, jdem losovat zesilovače naplnění úkolů. Super, teď nám padly 8-hodinový, ty potřebuju taky. Tak, teď je tady kuž medvědí artefakt opět. Mám rád hlavně ty za 18. Tam jsou i ty maličky a i ty veliký, ale teďka je hlavní tady k tahleta. Zas jsme dostali 8-hodinový, chtělo by to nějaký hodinovky. Hodinovky jsou ale i tady, podívejte, tady můžu získat prakticky jenom sami zesilovače. Dvouhodinový, anebo ty hodinový, tak ty. Anebo kladívka, ale to je taková ta nejslabší odměna v tým, pokud plníte rychle úkoly a chcete mít co nejvíc medvídku, zodiaku, tak jdete samozřejmě po klíčích a po zesilovačích, ať se vám lehce dělají úkoly. Mince, tak, klíče ať padají a zesilovače taky. Klíče a zesilovače, prosím. Dvouhodinovky, klíče a zesilovače, prosím. Urychlovače teda. Klíče, urychlovače, klíče, urychlovače. Tady tu obrovskou. Tyjo, to kouzlo má 35%, tam padá tam nějak hodně teď. A tam padají radši ty ostatní hlavní odměny. Klíče, zesilovače. 100 klíčů. Tak 100 klíčů, pojďte, padnite. Chcem pěkný díl, tak ať padají klíče a zesilovače na čas. Šup, ukažte se tam 30.
Tak, kde pak jste skovaný třicítky? Pojďte třicítky na to, pojďte třicítky z toho klíčů, nebo zesilovače, urychlovač, časový. Tak trošku klidu. Ať nám padnou. Osmnáctka. Tam padly ty dvouhodinový, ty taky nejsou ke škodě. A mně to osmnáctka, ta je důležitá, protože je nejlevnější. Další medvídek, pak zase vylepším medvídka. Jednoho z nich, ať vidíme, jak dál roste. Jeden už je na desítce vlastně. Tam je 100 klíčů. Tady je taky 100 klíčů. Tady jsou sami zesilovače. Super. 30krát na jednu hodinu. A jdu na ty úkoly. Slíbený, tady je ten medvídek vlastně. Medvěd polární, tady vidíte v konstruktorské době, jak je silný. Efekt krmení, když na ně najedu, trvá ještě 17 hodin. Ten efekt krmení na ním, když ho použiju, tak je na 4 nebo na 5 dní. Teď nechci kecat, ale je na strašně dlouho. Za jedno tohle krmení, tak trvá ten efekt kouzla strašně dlouho. 4 až 5 dní. Tady vidíte rozvinout 10. level a už tady chystám vojenskýho, protože se chystám na vojáky aji. Tak tady už chystám vojenskýho medvídka. Tak. Co nám vyrábí méďa? Méďa, béďa. Valorianský ještěry. A z bonusové produkce tam jsou žaby, takže hodně dobrý vojáky. Mimo ještě to, že má efekt krmení o 25% zvedne víc. Funguje to vlastně jak na manufakturách, ten magický dar, teda ten magický zesilovač, oranžový kouzlo na zesílení. Když máte vlastně manufaktury, tak ten, což hotový, tak na něj použijete na ně to kouzlo oranžový. Produkci vám to ještě zvýší, takže ze 3000 tam máte třeba jenom 3400. Funguje to tak vlastně i s vojákama. Tady mám všude vojáky nachystaný. Ale je to tak, že tady mám třeba ty zlověsný Kerberuse 2412, nevím, jestli to půjde vidět. Použiju krmení. Zapne se mě teďka i bonus k produkci jednotek plus 25%. A vidíte, už je tam zelená šípečka na kerberech, už jich je tam 3015, takže to jak použijete, když máte všude udělaný vojáky, a i když si je naklikáte urychlovačem, abyste jich tam měli třeba 100krát víc, tak vlastně pak použijete to kouzlo a z těch vojáků, když jich tam máte, dejme tomu třeba 10 000 hotových, použijete kouzlo na 25%, tak jich tam najednou bude z 10 000 12500, aniž byste je museli vlastně předem vyrábět nebo tak, ono se to číslo navýší. Takže je to úplně skvělý, funguje to jak s manufakturama. Takže 8krát pokročilé nástroje v dílně. Tak tady je ta jedna z těch taktik, jak plnit vlastně ten úkol. Tak, použiju tady dvouhodinovku a hodinovku. Zas pokročilé. Raz, dva, tři. A vidíte, mám tady nachystaný ty jednodenní a devítihodinový. A prakticky nemusím se s tím 3 hodiny zdržovat nebo doví jak dlouho, protože dílen nemám tak hodně. A udělám to tady v mžíku, vlastně v rychlosti 6. Chybějí ještě 2. Podívejte, ať znáte sílu magických dílen. Tady v Ičku, když tak ty kapitoly jsou rozpracované, to už znáte. Takže 6. Raz, dva, tři. A hotovo z 6-8, takže magicky dělají po 2, ale to už znáte. Vyrob 6 košíků jídla v dílně, takže košík jídla. To měly být 4. Tady jsem ho musel použít, abych mohl udělat ten jeden úkol. A ještě jednou košík jídla.
tak tady dám ten 8-hodinový, který padají v těch truhlech, co dávají 3 hvězdy, 3 star. Šup, dalších 80 klíčů. Vyrob 9 chlebů v dílně, která je nejvýš 3 kapitoly stará. 9 chlebů. Raz, dva, tři, to bude 6. Dneska je právě super den, že tam jsou ty hodinovky. Takže dá se opravdu na nich krásně plnit hodně úkolů. 6, 7, 8 a tady 9, 10. Ještě si teda zkontroluji crafting, kolik tam mám času, protože tam mám strašně dobré věci. 16 minut. Tady mám vlastně v craftingu nachystaný za 6 spojovacích činidel na jeden úkol, jak tam bývá, odevzdej 15 oparů vidění. O 150 klíčů, 500 diamantů, tak beru těch 500 diamantů a i klidně těch 150 klíčů. Tak tady si chci splnit jeden úkol. Proto si to hlídám, že těch 16 minut. Vyrob 500 nástrojů. Takže 2, 4, 6. Hotovo, teď by to mohlo chtít nějaký kouzla. Prozkoumej jednu provincii nebo 15 oparů vidění. Tak, vezmu si tady spojovací činidla. Tady jich mám zrovna 16 nachystaných. Opět tady použiju urychlovače. 2, 4, 2, 4, 5 a 30 minutovku. Hotovo. Tady je 14 hodinový zesilovač. Je dobrý si tady dělat IT vlastně zesilovače na čas. Já buď tomu říkám zesilovač podle toho názvu, anebo urychlovač, protože to urychluje čas. Nebo časovač někde. Tak ten si taky vyrobím. Kliknu tady jednou osmičku. Klidně ještě jednou. Ať mám ty spojovací činidla, hned si je vezmu. To je furt ta taktika vlastně na to plnění těch úkolů. Jak si urychlit. No a tady si samozřejmě dám vyrábět 14-hodinový. Ten za to stojí. Hodím na něj 5 hodin. Pokud tam nebude teda úkol, nebo budu ho potřebovat třeba, tak vlastně hodím si tady 5 těchto a dostanu za to 14 hodin. Takže budu v plusu několik hodin. Splnit požadavek. Získej značné množství zásob. 574 tisíc. Zkontroluji, kolik mám money, ať můžu zásoby utratit, protože mám sklad skoro plný. Tak, dám tady tu Amoni ulici. Je, tam chybí jeden ždibíček. Tak, sklad mám na 3-4. Tak ještě skočím k obchodníkovi. Prokliknout jednou tady tohle. A jdu na ty požehnání, které jsou taky dobrý. Mít v inventáři, vidíte, že jich mám tady obrovské množství. Chtělo to po mně 500 tisíc nějak. Splněno. Vyrob 9 chlebů. 2, 4, 6, 8, 10. Zadám hromadnou výrobu. Jaký zvuk to udělalo? Tady už zruším. Tady použiju pěkně hodinovky. Samozřejmě pak půjdu zaslosovat. Zas mám 2000, ještě by tam mohly popadat nějaký klíče. V nejhorším případě, pokud vám fakt jde o ty zodiaky, o ty medvědy, abyste měli silný, tak vidíte, že ty úkoly jsou, jako já vím, stojí to 15 diamantů. Není to úplně jakože nejlevnější, ale není to vůbec ani drahý, když to tak řeknu. Koupíte si třeba za 150 korun, když chodíte do práce.
600 diamantů a hodně vám to ulehčí plnění těch úkolů, jako není to tak hrozný. Když vlastně to jednou třeba nezajdete do hospody, že jo, nebo jednou si nekoupíte pakl cigaret, nebo jednou si nekoupíte... K čemu to přirovnat? Jednou si nekoupíte třeba 4 velký nebo 2 velký čokoládový milky a koupíte si místo toho 6 diamantů, když vás Elveran hodně baví, samozřejmě, že jo. Sledujete to hlavně vy, co Elveran hrajete, takže jsme na stejné vodně. Takže říkám, místo 3 milek, která jedna stojí 150 korun ta velká, tak si kupte 600 diamantů modrých, 630 diamantů a proklikejte si hezky úkoly. 8. Plný zásoby. Mám tady šedý ukázaný. Takže obchodník. A ještě jednou takhle si to proklikám. Odevzdat požadavek. Vyřeš 9 střetů nebo 45 turnajových střetů. Tak jdu na ty střety. Šup. Samozřejmě my si aj tak na turnajích a tak vypomáháme všichni dohromady. Ať se nám dobře hraje. Kolik to chce střetů? 9 střetů. Porazím je s něčím. Tady jich je moc na poražení. Tady jim zaplatím diplomaticky. Ale tady by se dali porazit hezky. Ty to zmáknou ještě. Já těch orků bojovníků, to si mě nechce ani věřit, těch je fakt v oddílu takový množství. Těch je fakt obrovský množství, podívejte, těch stromů je 580. U vás lidí to budou ty paladinové, asi taky tak zhruba, těch orků se tam vleze 1500. Ale zas ty valoriáni, ty jsou mega dobří, oni bouchají přes 2, dokážou píchat vlastně i přes překážku, takže na lučišník, když vám chce utíkat kolem té překážky, tak on si na něj došáhne jak nic, ten je fakt mega silný a navíc může píchnout první jednotku, anebo i tu druhou, může si vybrat. Vítězství, to jsem čekal, ale schytal to, šli do něj. Tady jsou nějaký magičky. Jo, tady by si měli ještě poradit stromy. 50 to už nezvládnou, ale tady ty kovbojové to dají ještě, nebo orkové, tak. Ale tady je taková chuťovka. Samotnej. Ještě žabky na něj pošlu, 91 je moc málo. Orkové mě úplně zmizely. No stromy. Pěkně se s ním porvali. Mrknu na vojáky, kolik mám. Stromy mě zůstaly. Tady mě řady prořídly. Tady to mám taky prořídnutý, žabiček mám. Půlku s tím asi ještě dá něco vymyslet. Lunatý! Takový jméno zajímavý. Tady relikvie. Dobrý je pozor na to, když děláte ty spojovací činidla. Tak ty spojovací činidla stojí relikvie taky, takže se podívejte do hlavního sídla, do hlavní budovy, kolik těch relikví vlastně máte, aby se vám nestalo, že vám najednou dojdou. Jednou se mi to stalo a musel jsem rychle otevřít lokace a dozbírat si třeba ty svitkové relikvie. Ale tady jsou to sami lučišníci. Že vojáky nemám prakticky žádný. Tady je těžký souboj, ten vyřeším diplomaticky. Tady to vypadá na lehký souboj, ale je tu má klíčišní těžko oděnec. Ten je těžký zrovna, on se nezdá, ale těch vojáků je tam obrovský množství a mají strašně velkou sílu potom. Tady má svou rozvědku. Ty krásně porazili, tak to jsem nečekal.
Učišnice osamocí. Jsem tisíc. Já tu si dovolovat nebudu, ta to bude dávat po jedné raně. A budou ji ubírat míň. Kdo zná Heroes of Might and Magic, tak ví, že když máte obrovskou jednotku, jako s hodně velkým číslem, tak má strašně velký armor, hodně životů. Hlavně velký armor a hodně velký damage, takže pak ty slabší jednotky nic neubírají. To znáte ale i z Elvenaru. Tak, mám nějaký suroviny. Hedvábí, prkna, drahokamy. Těch tam mám na seto. Tak jo, takže najdu si nějaký drahokamovej, nebo dřevěnej, nebo hedvábnej. Ono je to provázaný vlastně. Je to prkenej, to je vlastně třetí surka, tak s tím souvisí třetí surka hedvábí a třetí surka drahokamy. Ale to už bez tak znamenáte. Ale je jasný, že sem tam jsou i jináčí suroviny. Někdy se stane, že celý ten turnajek vlastně je plný jenom těch jedněch surovin a někdy se stane, že tady vidíte, že tam je všechno možný, jenom ne to hlavní, co potřebujeme. Tak to si projdu všechny, třeba to najdu jinde. To průzkoumaný hlavám, že jo? Tady nevím, jestli jsem byl. Tak tady by to mohlo být. Drahokamy, tak tady ty drahokamy musí být. Hotovo, 9 soubojů. Jde se pokračovat s něčím příjemným. Vycvič 3 skupiny jednotek. Tak, teď zrovna na tenhle úkol bych si třeba, když to máte už hotový, zrovna zapl tady na tým medvídkovi a těch 25% navíc na jednotky. Takže, který si vezmu si ty 15 000 mučišníků. Paráda. Víte, že jsou zesílený. Tam se dělají kerberové. Tady si dám třeba ty žaby dělat, protože jsou taky hodně silné. Vycvič 3 skupiny, hotovo. Někde se objevily klíče. Doufám, že se vám tenhle ten díl líbí, že vám vlastně tady ukazuju a předám vám vlastně tu taktiku vlastně, jak ji uplnit tady s těma zesilovačema úžasnýma. Relikví. Zesilovač na 14 hodin. Relikvie tu nikde nejsou. Tady to bude chtít silný jednotky, abych je porazil, ale musím si pojet na tržiště. Kouzelný prach a svitky. Přijmout svitky, skoro žádný. Kouzelný prach. Páni, tady je 8000 kouzelného prachu za 9000. Toto je super cena. Ještě si podívám, kolik mám 500 000. Elixír je taky dobrý. Ještě tady vezmu.
cel si vezmu, co ještě nemám. Mramor. 50 tisíc mramoru. Ještě 40 tisíc. Kouzelný prach, třeba něco prodám. No tady mám kouzelný prach. Někdy je dobrý se podívat i na tržiště, co tam vlastně máte, že jo? Tak zruším to všechno. A tam můžu dát nový obchody. Tak, nabídnout. Potřebuji nějaký železo, 10, 100 tisíc, 10 tisíc za 99 tisíc, raz, dva, tři. Raz. A tady dám dva. 10 tisíc za 99 tisíc. Raz, dva, tři, čtyři. Taky raz. Tady dám 500 tisíc za 400 tisíc po dvou. A tady dám za elixíry. Taky po dvou. Zrovna se podívám do výzkumu, protože jsou tam úkoly i na výzkum. Ať vidíte. Takže tady budu potřebovat 26 tisíc. Modrýho hedvábí sametu. Není tu nějaký samet, je, ale nemůžu. Takže 14 917. Tak. Obchody mám hezky zadaný. Ještě tam hodím levně diamanty. 25, raz, dva, tři, ne za 100, ale dvojnásobek jenom za 50 tisíc, tak to máte úplně krásnou cenu. 3, 4, 5, tady ze 100 tisíc na 50, 50% zleva. A samozřejmě i hedvábí s 50% slevou. A ještě tady dám 10 tisíc. Ne za 160 tisíc, ale zkusím jeden za 2200. Za 20 tisíc, za 40 tisíc jdou nejmíň, tak dám tu nejmenší cenu, co v Elveranu existuje, co se dá nastavit. 2, 3, 4, 5, tady taky ta nejnižší, co existuje, 2, 3, 4, 5, a dřeva taky, raz. 2, 3, 4, 5. A ještě protože mám hodně elixíru, který netěžím, 10, 100 tisíc, tak je dám tady za 280 tisíc pod cenou, ať se koupijou za tyhle výhodné suroviny. 280 tisíc, tak to by bylo nachystaný. A ještě můžu dát 10 tisíc, srovnat si to tady 3, 4, 5, kdyby někdo koupil, tak abych měl 200 tisíc
kouzelného prachu zhruba stejně s těma elixírama. Takže obchůdky pěkně naplno nastavený, drahokamy. Nějaký ten elixír. Všechno hezky nastavený a byl to úkol získej 11 relikví, tak se jdem na něj podívat. Tady bych to chtěl splnit, že když to splním, tak mám vlastně div, hlubina, myslím, jo, hlubina nekonečná. To když splníte, tak ten div vám dává více relikví, je to vlastně takovej div na eventy dobrý, hodně dobrý na eventy. Tak jo, tady asi nepodplatím. Tady podplatím 20 000 dřeva. No tak si jdu pro něj zpátky. Tvé nabídky. Dřevo si vezmu zpátky a ještě tam budu potřebovat těžko oděvnice. Těžkoděnce budu muset vyrobit. Že bych si udělal orsky. Udělám mix. Čtyři hodiny. Tady si vezmu těžkoděnce. Ještě přidám. Nebojte. Raz, dva. Ještě tam můžu tento. 2000 to by mohlo stačit na ty relikvie. Vidíte, že ty zesilovače jsou fakt úplně super, prima. Zelený čaj a elfskou sílu. Tak, kde pak tě mám, turnajku? I tak to bude těžký asi. Čišníky. Velikost ordilů jsou ve značné výhodě. Vítězství, super. A tady můžu podplatit těma dřívkama. Odměna 3 relikvie z divu. Ten půjde pěkně na max level, ať se to pak plní hezky. Takže 6 relikví. Podívám se do craftingu, mohli by tam být taky. Ano, super, jsou tu relikvie, je jich tu 5, takže udělám si tenhle zesilováč. Budu si vylosovat nějaký jedničky. Tady zadám hromadnou výrobu 15 minutovky, kdyby náhodou, zrušit se to dá vždycky. A samozřejmě 100 klíčů. Prosím, jako bych to neřekl. Tady tuhle mám rád, tady těch 200 klíčů, půvabných 8 hodin, 15% šance získat tady ty třicítky. Ty potřebuji se zase jednou vylosovat aspoň, ať se mi tam dobře plnějí ty úkoly. Dalších 8,
ty jsou hodně dobrý na provincie zase, nebo na ty dlouhodobý úkoly, na ty 9 hodinovky a tak. Dobrý kombinovat 8 hodinovky s 1 hodinovkou. A ty 14 hodinový, když máte, tak si to nechávat vlastně na ty provincie. Tady je 20 klíčků, už si pamatuju. Tak, kde se schováváte 30-hodinový? Tady jsou zrovna skvělé. Tak ještě jednou. Skvělé, 200 klíčů. Teď to hezky padá. Ještě si ty 2 hvězdičky teda doplním. Šance, 15% šance, ale 4 věci. Tady jedna velká. Aspoň tam padl ten portálový bonus 33%. Zkusil jsem těch 500 klíčů, jestli tam padne. Nebo ta hlavní odměna. Když mám takovej plus, tak proč na to nekliknout. Ale padl tam ten portálový bonus 33%, a ten je mega silnej. Pak je tam ještě silnější z věže. 50% a ten je úplně svatý. Tak jo, máme tady k nastartovanýho hezký jelena. Rád bych klikl, ale jdem na pokračování v úkolu na ty taktiky. Šup, 14-hodinovej. 5 relikví. Raz, dva, tři, čtyři. Tady už draky skoro nechystáme. Se dvě spojovací činidla, aspoň teď. Ještě řemeslná výroba, zadám si tady ten za těch 5, ať už se dělá. 5, 6, 7, 8, 9. Splnit požadavek. Utrať 20 vědomostních bodů. Hele, tady k mám na runy nachystaný, tak hned jdu protočit artefakt. Tady to dělám, že zasunuju, dokud jsem, když mám teda plno run, tak to kovám vlastně tak dlouho, dokud se mě jedna nezničí, když to mám plný. Abych vlastně to využil co nejvíc. No toť vím, když se mě to zničilo a mám tam jenom 2, tak to ještě použiju. A ještě jednou. A ještě jednou. Teď se mě rozbila, tak zakovám. A jdu na to. Znovu. Teď zkusím dobrou taktiku. Kliknout a nakliknout znovu. Sem tam se mě stává, že se to dobře zakoví. Tak nic. Nic se neděje. Nemám tady nějaký další runy. Zkontroluji to údivu. Tady mám bonus. Muset natěžit. Ale kde to utratím teda ty body? Do kterého divu je dát? Asi tady ten ještě není na 5. levelu. Takže 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hotovo. Vyřeš 9 střetů nebo 45 turnajových střetů.
Ale ještě si zapnu hnivýho Fénixa. Pravda. Vidíte, není nakrmenej. Dám mu krmení. A hned všechny jednotky bonusové poškození 50% navíc. A ještě mě tu z turnaje na 16 hodin zůstaly tady tyhle ty poškození mágů 150%. Třikrát. A jedna knihovna zastarala, šedá. Můžu ukázat klidně takhle. Efekt vypršel, síla této budovy vypršela. Nyní můžeš prodat, abys mohl tento prostor využít na něco jiného. Jak by řekl profesionál. Tak prodat. To tu mám vždycky nachystaný, nechám to zatím tak, ať ten prostor můžu využít na něco jiného. Jak mě to samo řeklo. Prokliknu runy, prokliknu tady požehnání nový. Zhromaždiště, tady už se mě taky pěkně zhromažďuje. Teď bych tam mohl dát další, ale využiju ten prostor na něco jiného. Tane. Chtěl jsem si zadat ale ty horky už. Stistech. Super, podívejte na to, oni když mají tu výhodu, že jeden, normálně stojí jeden za jednoho, ale mám toho medvídka použitýho, tak za 1200 orků udělám 15 cer, takže je tam výhoda hozená, což je super, ta výhoda je vlastně díky tomu očarování na medvídkovi. Jinak je to vždycky jedna ku jedné, ten ork za výcvik jednoho orka na bojovníka. Se zpátky na mapu světa. Tenhle ten díl začíná být zajímavější a zajímavější teď, jak vidím. Zaplatím. Žulový golem, teda obrněný střelec. Tady mám orku, 209 tisíc, to je krásný. Takové vlastně jediní z těch všech táborů jsou speciální, taková jednotka, která stojí vlastně orky. Takže tady si jich vezmu 10 tisíc, tady ještě 500 stromů a jdeme lobit do věčných lovišť. Elveranovci milí. Myslím, že jsou chválili mě na stránkách a tak. Že vlastně mám lepší videa a takový ty věci, lepší videa než vlastně ty zahraniční servery, jak mají vlastně chránil. Chválil mě Idavis, takže zdravím Idavisi, děkuju za pochvalu. Za náš český Elverant, že je lepší vlastně jak ty cizokrajiny, ty cizí. Kde vlastně ten Games of Knowledge jsou taky brutální stránky, že jo, anglicky chodím tam hodně lidí, ale my máme naše československý. Plus tady k YouTube, který je lepší jak je jich, tak a zdraví cíli zelenýho čaje na to. Ale ztrátem boj. Tady to udělat nějak chytří. Dva tyto. A viděl bych to tak na dvě magičky a jednu čišníku. Jo, superová výhra.
pošlu super lučišníka, 3500, ten si jim zamává. A tady tu velkou budu pošlu tohoto. A pak tam nasekám 3 zlatý orky. Taky pěkný souboj. Tak. Střelca. Čarodějka. Střelec. A 2 orky. Rozbili mě armádu. Otvoráci. Takže musím jít pro další orky. Orky střelce. Co řeší v chatu, tady je důležitý teď. Můžete je tady rozdělaný s tou Beldarik, jsou na chystání. Ještě tam mám žabu, která střílí před celou mapu. Pěkný, nic mě skoro neubrali. Tady by to měli taky střelci umět. Asi 100% vítězství. Krása. Jenom žabička to obnesla. 6, ještě 3 souboje. Tak tady budou dobrý. Lukostřelci vidím. Tady jednoznačně Mikičové. Střelci, magičky. Jsou teda nebezpečně vylepší. Bombardo, dostali pěkně. Jednoho Kerbera, ať ho roztrhá lučišníci, když je ve větším množství. Tak. Pěkně. Na lučišníka a tady na toho hovaďáka. A 2 stromy, těžká rozvědka do nich šla. Vítězství. Vyřeš 9 střetů zase. Radši si toho jednoho orka udělám. Tady už se dělá. Ještě hodím k němu 2 čarodějky. Šup. Vidíte, že se ty fakt úkoly dají dělat hezky a hravě. Ale musíte si našetřit ty požehnání a tak, neplýtvat je vlastně mimo event. A nechávat si je vždycky na eventy. A pak to jde dobře hrát. Bývají tam všelijaký soutěže, že jo, takový ty... Na týden třeba, jak bývává ta ohnivá výroba, nebo takový ty z manufaktur, nebo z dílen, kde se dají získat požehnání, pak samozřejmě je tu věž věčnosti. A v eventech padají taky hodně. Z dobrodružství taky, takže je dobrý šetřit si to vlastně přímo na ten event a pak vlastně pokračovat eventem dál. Já jsem to měl. Ten drahokamový.
kde byli ty vojáci slabí. Ne, to bylo někde dál asi. Vítězství. Zas rozbili orka. Tak bych furt chodil sem. Tak vidím, že ty chorku si můžu nadělat víc klidně. Na 1000 orků. Snad vám tady tahle ta taktika s těma zesilovačema dá hodně. Ať si pak s těma eventama poradíte taky tak. Řekl bych, že snadno, ale až to budete dělat sami, tak uvidíte, že se u toho taky trochu zapotíte. Protože vyžaduje to nějaký vlastně znalosti od Elvenaru. Ať víte, co máte dělat, že jo? Jsou fakt dobří ty orkové. Jakých je obrovský množství fordílů, tak fakt koukám. Tady takový těžší souboj, tam jsou i mágové totiž. Tak zatím dělám jenom ty střelce, když jsem si udělal tak hodně. Páni, ta jednotka funguje úplně skvěle na ně. Mágové, mágové, tady jsou taky mágové, tady kdybych měl sami Kerberos, tak je roztrhají. No nic, další turnaj. Obhlídný. Tady je skovaná chryzanténka. Štípiu, jenom do jednoho si střelila. Mágové, mágové, a tady jsou zas usamlcení. Zdravíčko, nashledanou. Dobře, jsem dali 7. Ještě 2 souboje. Musím mít tady něco schovaného přece. Schválně pojedu, dokud budu mít klíče, tak klidně ať je tenhle ten díl
dlouhej. Dokud to půjde, tak prostě pojedu co nejvíc půjde dan, tak... Je to takové v čili pěstkyně, na ty kerbery, ty mágy. Jedna vrstva kerberů, druhá vrstva kerberů, víte, že takhle se dají vlastně ty jednotky úplně střádat. Můžete jich tam mít klidně i 100 000 na jednu, a i milion. Dejte 45 000 kerberů na jednu vyrobených. Další taktika je, jak vlastně dělat obrovské množství jednotek. Tak kde pak byli kerberáčci skovaný? Tady je těžký střelec. Tady je taky těžký střelec, ten by je prohnal. A jeden je dokáže tam potrápit strašně moc, oni jsou jak papíry proti tomu obrněnému střelci. Ale proti tady mágům a hněvivým lučišnicím jsou úplně, to je pro ně potrava. Podívejte na to, krásně je potrhali. Lučišnice, kde jste skovaný samotný? Jsem samej mák. Tady jenom jeden útvorák. Tak ho proženu čarodějkou. Strašná víla smrti. Ta ho sežrala, ale zemřela na to taky. Hotovo. Výrob 8x pokročilé nástroje. Konečně nějaký jináčí úkol. 8x pokročilé nástroje. Tak a musím cít 2, 4, 6, 8. Takže jdu natěžit zase 8 hodinovky a zesilovače na 1 hodinu. Těžba dokončena. Skvělé. Jo, musím skočit do inventáře, je zaznamenat. Stačí jenom takhle kliknout. Raz, dva. Je tři. Opravdu je dobrý, když chcete mít ty hlavní odměny, tak ten event plnit v takový období, když tam jsou fakt tady takovýhle odměny. Ty zesilovače vlastně. 8. Osmkrát pokročilé nástroje, opět. Stará. Už jsem si říkal, co to je. Vyřeš 9 střetů. Ty jsou otravní s těma střetama.
čišnici a na ty, teď je to fair play. A vítězství. 4 souboje. Tady taky 7. Tady bych ještě mohl jeden zmáknout. Tak tady to bude chtít zas orky. Vítězství. 5, 6, 7, 8, 9, ještě 4 fighty. Takže musím do provincie. Tady je ta 14. Upadají rychle dolů ty osmičky. Si dám zkoumat další. Najdu si nějakou svoju. Drahokamy prkna. Edvábí a ne červenou, bych byl schopný ty souboje vyhrát. Drahokamy prkna hervábí. Tady je hervábí skvělé. Milion kladívek hned přibylo. Tak kde pak tu mám? Tady je. Takže tady je to na Kerberi dělaný. Kerberi a... jednoho orka vždycky. Takže... Kerberi... zkouším to tam vyhrát. Třeba budu mít nějaký suroviny na poplací. Tady bude soboj pro Kerberovce. Tady to bude samý Kerber a jeden ten. Tady to bude samý Kerber a dva ti. Takže jeden a pak dva. A samý Kerber. Tak by bylo se další. Si 18 tečku, ať nevypadnu ze cviku. Ať to přibývá, samozřejmě chceme získat hlavní ceny, takže na to nezapomínat. A tu velkou tam nechám. 20 klíčů, skvělé. Skvěle, tady s týma, dneska je zrovna den, že padají ty klíče, tak to je dobrý, když to tak funguje, tak to pěkně projet, jak se říká. Nebo projet. Získat. Tak. Dvouhodinovky. Chcete ty 8hodinovky tam z té truhlice získat. 30 hodinovky a 8 hodinovky. Super, padly 8 hodinovky zrovna. A další medvídek.
takže hned jdu vylepšit, ať se nám zvednou zas procenta na vojáky, to je taky dobrý, hned to vylepšovat, ty medvídky, ať vám to dělá vlastně ty úrovně. A on už je očarvaný, takže automaticky, tady už bude brojní bál veliký. Už se to zvedlo na 30%, takže jich je zas víc. Tak jo, 8. A ještě jednou Kerberi. Šup, 21 tisíc. Samozřejmě zdraví mají můj tým Cech Pay Retail. Mimo fanoušky vlastně Elvenaru www.elvenar.cz a i z Facebooku. Říkám, všichni u nás v týmu, ale klidně i z druhých, ale u nás týmu. Podívejte si ty taktiky a naučte se, máme nejsilnější klon ze všech, nejsilnější společenství z republiky. Klidně i z celého světa, že jo, ale přeju i vám ostatním samozřejmě. Ať se to naučíme všichni. Takže tady mám ten souboj nachystaný. Tak a na orky na ně. Tak zaktualizováno, zrovna tady máme 8 z 9 hotových. A teď ten druhý souboj s Kerberkama. Tak kluci, sem a běž vyřídit tady tohoto obra. Sakra, oni mě rozsekali, to si mě nechce ani věřit. Tak to ne. To si vezmu na starost vlastně ručně. Tak obrovskou, takový velký počet vojáků, oni mě rozbijou. To je bez tak kvůli tady tomuhle, protože počítač není až tak chytrej potom. Kerber 3! 3000 dole. Ten je bez šance, aby se dostal na tah. Navíc nepřeleze přes něj. Takže si ho až si pošlu Kerbera. Aby se dostal až k trpaslíku. Kam dojde? Pošlu si ho sem. Do hnízda. Pak možná ale bude střílet. Nevím, nevím. Ork! Tyjo, jak je hezky nazdobený, podívejte na něj. Už mu jde naproti. Velká chyba. Náno. No a už nejsou. Jsem ale počítal. Jak to mohli prohrát? Tenhle ten souboj. Ten už bude moc střílet. Budu šetřit Kerberka. Přece jenom je dělám zase zcilovače, tak mají svou cílu. Správně. Velká. Tyjo, oni byli litr. Silnej. To jsem nečekal. Pejsku uteč. Tak to jo, co to je za hovado? Dobře vypadá. Už vím, proč jsem prohrál. Oni všichni šli do něj a umřeli na to. Tak to nechám tady na orkovi dole. To jsi neměl, kámo, za to tě teď spraví. Hej, mám výdrž a to je antijednotka těžká na něj. Si mi nechce ani věřit. Tam čtí to noši. Kde je Kerbera? Co za bloku? Švýchl. Kdyby dostal kritikál, tak je dole.
vítězství. Jo, jak ty jednotky jsou vysoký, tak dobře mě tam prohnali na ten automatický boj. Vyrob 8x pokročený nástroj v dílně. Můžu si jít losovat, ať se nenudíme, stejně jak já. Osm pokročilých nástrojů. 2, 4, 6, 8. Tak jo, jdu zrovna něco nalosovat. Ty hodinovky. Dalšího medvídka. Klíče, hodinovky, klíče a takový. Jo, dvouhodinovky se hodí taky. Když zrovna nepadne 30 tady těchto. Tady je velká šance, že padnou, protože jsou tam jenom 3 odměny. Ta je moc drahá na to, abych tam klikal. Tady je ta vzácná, 4x8, 200 klíčů, super! To je to nejlepší, ještě lepší jak ty zesilovače, když padají. Furt pořád dokola. Další klíče, super, super, super. Tady je 600 klíčů, to je taky mega super. Tak jo, jdu losovat, ať si to užijem, ať toho napadá víc a nemusím se sem furt vracet. Tak, hat-trick. Už si myslím, že padnou po třetí 200. To je těžký získat. A i ty 8 hodinovky tam jsou mega dobrý, když padají. Samozřejmě klíče nejlepší ze všeho. Tak, 4x8 hodin a už by to chtělo i nějaký 30 hodin získat. Malička, dej nám zesilovač dvouhodinovej nebo 30hodinovej na hodinkách. Tak, tuto mám rád, ta je dneska je úplně nejlepší. Pojďte na ňu. Jak je krásně, jak hezky vypadá, kouzelně hvězdně obskládaná. Kde se schováváte, mrňorusy, hodinový? Tady by mohli padnout. Další 8, to je dobrý na ty provincie. Už jich mám hodně, takže další provincie se dá udělat. Další, super. Padá jeden za druhým. 25. Já tady jsem mohl vzít za 29, jsem to přehlídl. Další dvouhodinovky a medvídek. 100 klíčů. Jste 30x. Jedna hodina. Hodinovky, hodinovky, padněte nám, prosím. Tak tady si vezmu s těma 100 klíčema. Musím si, že tam fakt padnou. Za 85, dalších 8, drsný. Procent na tu pozor, past. Tam má strašně slabou a jsou tam ty nejslabší odměny. V té oranžové. 100 klíčů, že by? Super. Dnešní díl se může jmenovat super. Dnešní díl je prostě super. Za 29 taky 100 klíčů je v nich skovaných, to vím. A samozřejmě hlavní odměna dnešní. 85. Skvělé, padli tam. Ještě by to chtělo jednou padnout. Ještě udělám jednu medvědí hlavičku. Tak. Pak půjdu zas nasbírat.
A zas 85. Dvakrát kouzlo zrovna, ale hotový. Jelení znamení. Šmudlinka nosánek mu padl, jak Bambi mu. 100 klíčů, prosím, děkuji. To bylo od Bambiho přímo, děkuji Bambi. To je pohádka našeho mládí. Tak, teď má hlavičku, ještě ouška. Šup je tam. A jdem losovat zas 85. 200 klíčů. Super, skvělé. Perfekt. Zas 85. Zas 200 klíčů. Double perfect. 29. Do jednoho růžku. To je 20 klíčů, ale tady jsou jenom 3 odměny. Zkusíme ty 30 hodinovky. Ono jako se zdá, že jich je tam fakt hodně, ale viděli jste, že hned byly prolosovány pryč, že jo, několikrát už. Ale tady ty 2 hodinovky, co padají, tak ty jsou taky mega dobrý. Tak, 85, kde jsi? 85, 8 hodinovky zase, těch bude habaděj úplně. A tady. Jdu po těch zesilovačích dneska, jinak bych bral klasicky tuhle. Medvídek. 85, 30, dobrý, tak ještě to dolosuju do tisícovky. Zas 85. Po 200 klíčích, brutálně padajících, skvěle. Zas 200. Super. Ještě jednou. 30, dobrý, už dává i ta malá, teď se to dobře rozjelo, tak jdu do toho. Když se tak rozjede, tak se nebojte klikat vlastně. Pak to dává úplně krásně. 29. Skvělé. 85. Zas 200. Páni, no to je úplně moc dobrý. 57. Zas 100 klíčů. Tam tu velkou. Ta je dobrá, když máte 6 000 bodů nebo 10 000, že jo, nebo 20 000, tak ji ubrat dává hodně odměn, jinak je fakt strašně moc drahá. Tam získat těch, že je plná odměn, tak získat tam těch 500 klíčů je celkem hodně těžké, ale v jedným díle mě tam padly, takže viděli jste, že padají. Tady vezmu malinkou šmudlinku, která dává všechny odměny a jdem po další medvědí lavičce. Tady čekám, kdy padnou ty 30 hodinový zesilovače, když jsem tam na to kliknu, ale 85 naše. Kouzla. 85 super. 8 hodinový zesilovače. Pod medvědí hlavičce, takže jdu pod litr trochu. Kladívka, pak hned nalítnu zase do těch lokací dodělat ty úkoly. 29 za 100 klíčů. Na naší lasičce, která je zdejší elveranskou bohyní také, za 29 plus 1 se skovanýma klíčema a hlavní odměnou, kterou každý chce dneska získat na těch 30 hodinových, jednohodinových zesilovačích. 85, zas 2 kouzla, nevadí, padají tam lají lepší věci, samozřejmě viděli jsme několikrát. Tak, ještě 3 hvězdičky. 85, 200 klíčů, nádhera, ještě jedna hvězdička, tak ještě jednou 85, další medvídek, jdem je vylepšit, tady máme už Uluruse nachystaný, ještě zkusíme 100 klíčů, nebyli tam, škoda, nevadí, tak a jdem vylepšit medvídka zase rozvinout, na sedmičku. Bam. Na osmičku. A na
revit, kupání, tři medvědí hlavičky, tak v tímhle tým díle na 100% uvidíte. A i toho na desítce, ten už dává hezky slušný odměny. Už aj tenhle je silnej na devítce. Páni, už tam jsou všechny druhy tady těch megasilných vojáků a 45% navíc. Teďka i to teda bude už dávat pořádný množství orků. 1749. Tak jo, rozdělaný úkol. Výrob 8x pokročilé nástroje v dílně. Požehnání přes 99. Tyjo, 91 hodinovek, 34 8hodinovek, 14 2hodinovek, tak teď začíná druhá vlna tohoto dílu. Ještě tam načnu pandu samozřejmě, tenhle ten díl teda bude dlouhej, takže kdo máte trpělivost, dejte si klidně k němu kavčo, nebo si posuňte klidně čas a vidíme, co se tam všechno vykouzlí. Zajímalo by mě, jestli když udělám všechny medvědy na 10, jestli tam náhodou nebudou ty medvědi pak znovu skovaný od začátku, že by sem mohl získat ještě víc těch zodiaků, ale to asi nás tam budou další artefakty. Uvidíme artefakty. Třeba jednou ty artefakty časem, protože máme víc druhů, že jo? Po žehnáních, ještě tady mám jedny skovaný. Třeba půjdou mezi sebou přes ten crafting, nebo přes nějakou budovu, co sem třeba přidají, mezi sebou proměňovat. Nebo kdyby udělali aukci na artefakty a mohli jsme je tam měnit za ty, který potřebujeme. Ještě bylo dobré, kdyby dali sem vlastně do řemeslné výroby, do craftingu v Akademii kouzel výrobu těch artefaktů taky, protože hromada z nás má tady vlastně ty artefakt budovy, ty evolve budovy nachystaný na vylepšení. Víte, že tady mám třeba Fénixe na jedničce, tenhle už je na dvojce, tady je na jedničce, tady mám na desítce. Tady mám třeba Rajmurských panen na sedmičce. Taky máme tady vlastně všichni nachystaný tak nějak, tak jo. 8x pokročilé nástroje. Ty budou teda žrat hodně, vezmu to týma dvouhodinovkama a i. 10 dvouhodinovek si nechám do craftingu, protože ty dvouhodinovky tam jsou skvělý. Tak, úkol splněn, za chvíli zas bude plný skladiště. Takže postavím zas nějaký ten chodník, tu božskou ulici. Amunickou. Takže to hodím. Já jsem to tam mám dostavěný, takže tady je lán dostavěný na vrchu, jak jste viděli z těch předchozích dílů. Tady je druhý lán. Tady ze spodu taky. Pak je tady ještě jedna ulička. Jo, tady je ještě jedna ulička, nejde skoro vidět. Tak. Takže další úkol, výrob 500 nástrojů. Jsou náročnější. 2, 4, 6, ale taky si s nima poradím. 8, 16, 24, no tak to stojí 3 8hodinový. To je jak když dělám pokročilý nástroje 3hodinový. Raz, dva, tři, víte, že ta 85, ta truhla, tak je fakt skvělá. Super prostě. Dá jí se s ní usplnit tady ty obrovský úkoly. S těma 8hodinovkama. Hotovo. 11 relikví. Tož to je těžký úkol. Ale vlastně jo, mám tady nachystaný. Tak ten bude lehkej teď, protože mám tady nachystaný ty vlastně lokace. 7 z 8. Je těžkej soukup, těžký soukup. Takže tady to bude chtít sami orky. Si dvě čarodějky nebo dva lučišníky. Tam dva lučišníky, oni mají myslím větší dostřel. 4, 4, 20. Čtyři, tři, 18. Tak jo, lučišníčci.
dva, čtyři, dva, čtyři, 24 tisíc lučišníků. Jdem si získat asi 4 relikvie, jednu z tohoto a pak ještě 3 odměny za dodělání lokací. Takže 2 lučišníky a tady střelce. Hotovo, 1 a 3 jsou 4. Páni, tak tady je to úplně napraskaný. Kdo tu platí? Hodně ti to. To asi nejvíc. Jeden strom, co má výdrž. Jeden tento. A jednoho lučišníka. Super, vyhráli tuhle velkou rvačku. Hotovo, další 4 relikvie, to už 8, 9, 10, 11. Takže ještě jeden dodělat a bude to. Tady to vidím na Kerberosky. Jednou Kerberosky, dvakrát tyto orky. A ty si do ně došáhnou. Ty skoro neubili. Vycvič 3 skupiny jednotek, tohle rád vidím. Takže dvakrát lučišníky. Dělám to zrovna tady. Říkám, že si nechám do craftingu, no ale hodijou se aj tady k vlastně na ty jednotky. Dokončit požadavek. Vyrob 9 chlebů. 2, 4, 6, 8, 10. Tenhle úkol mám rád, zvlášť tenhle ten den. 2, 4, 6, 8, 10. Požadavek dokončit. 5, 9 chlebů, nádhera. Nádhera. Hlavně dávajte pozor, ať se nepřekliknete, ať nekliknete na osmičku nebo na 14. Jednou jsem měl budovu nachystanou městu se vším všudy. Už nám chybilo jenom 14 minut a myslím, že jsem tam použil zrovna 8 hodin nebo 14 hodin. To je zesilovat zrovna na těch 14 minut, jak jsem tak jel vlastně rychle. Tak, mohli by tam být znovu chlebíky klidně. Relikvie. Tak. Kde pak jste hotový lokace? Skovaný Tarik. Tady to vypadá na magickou řežbu nejspíš. Takže Kerberose. Válečníky 2. Takže jednou Kerberu se zapojnou. A jednou si tam mám takhle z válečníky a hvězdu smrti, vílu smrti. Víte, jak se nám vlastně hezky komunikovat s kouzlama, s budovama, tak se vším dohromady vlastně. Pak to jde hezky plnit všechno. Vlastně hodně kouzla používat. 3. Víra smrti není hotová. 2 válečníky.
bude těžký souboj, tady budu muset asi použít lučišníky v tom případě. Tak jo, 3 lučišníky a 2 tyto. A dám vlastnoruční, protože je těžký. Ty mega těžký asi budu dělat sám. Ať tam nejsou velký ztráty. Dá se v nejhorším s tam vlastně utéct vlajkou a nepřijdete o žádnou jednotku, podívejte. Sice jsem prohrál, ale nestratil jsem vůbec nic. Takže když vám to nesedne, nebo je máte špatně ty jednotky vlastně daný. Máte je třeba špatně daný, tak se můžete podívat do toho souboje, jak je tam rozdělený vlastně to místo, ty překážky. A pak si ty jednotky, protože ta překážka je furt stejná, tak pak si ty jednotky jenom prohodit. Tak jakou zvolím taktiku? Zbavit se mágů. Lučišníků. Že vrací, jo. Oni jsou perfektní, tady ti to máme rád. Jo, s tím jsem počítal, že mi ho zabije, nezabil ho, krása. No, tady kritika, to bylo jasný. Šmejde, nech mě ho. Tady si už vyplodí. Ten udělal chybu, že šel k němu tak blízko. Jo. Pěkně. Ten na ní použil jenom na blízku, jakou má Ragnarosovu tu sekiru, že jo? Kdo znáte, že to bylo? Jo, jednu ranu, brutál. Kdo mu tak uberu lučišníkovi? Přemýšlím, jestli si je vyhnout nebo nevyhnout k sobě blíž. Asi jo, asi si je vyženu k sobě. To jsem nečekal, že ho šípne až tak dobře. Čišníka si budu muset nějak gangnout. Tady je skovaný totiž. Pěkně ten je uhnul, může jít do něj soběma. Tam až dojde mrcháč. Tam pojít úplně k sobě. Největší vzdálenost, to bylo jasný, že nebude moc střílet.
Teď už bude moc střílet. Bude chtít asi hajzl utíkat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Já musím ještě počkat normálně. Jo, dobře jsem si počkal. Já jsem věděl, že bude chtít zdrhat, to bylo úplně jasný na něm. Hej, tak co to je? On vleze mezi ně, tak děkuju. Tady by mohl tak hezky odpochodovat, tak si ho tady tak uzavřu do rožku a on si vleze mezi ně. Jako kdyby měl armor jak válečník. Tady mu to taky uzavřu, aby nemohl zmíznout na vrch. Zdar, kámo. Jdeš na pivo? Tady máš polibek. A ještě dostaneš jeden polibek smrti, ať tě to nebolí ze zad. Pěkný vítězství, ty jo. Kdyby nebyl ten lučišník tak hloupej, tak by to bylo ještě mnohem těžší, a kdyby byl úplně mega chytrej, jak třeba hráč, tak by si na mě čekal tady někde v rohu v týmhle a... Nevím, jestli by to bylo možný vyhrát. Možná jo, protože oni fakt bouchají ani přes překážku, ale bylo by to těžké. Ale on si vleze mezi ně úplně na férovku. Drsnej, odvážnej. Za odvahu má fakt velký plus. Vidím to, že budu muset otevřít provincii. A tady ještě je. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To vyjde úplně přesně s tím bonusem. Takže tady to bude chtít asi Kerberry. Ano. Tady to bude chtít Kerberry, tady to bude chtít Kerberry. Tady Kerberry, tak už vidím, co mám dělat. Kerberry, teda z těch lepších. Tady ty lučišníky a tady tyto. Takže jednou si je tady nachystám. Raz, dva, tři, čtyři. Ještě jednou, dám si tam nějaký lučišník a vezmu se nejdu Kerberry. A Kerberry aspoň dvakrát. Raz, dva, tři, čtyři. Pět. Vypadá jak letní díl, úplně krásný. Pozbírám sílu, prokliknu relikvie, podívám se, si náhodou nemám nějakou, mám tady sem, šup, jenom jedna na zakovování. A jde se nám bojovat. U medvěda si můžeme vrhnout na tu pandu konečně. Ah, těžký souboj, ten si nechám zase nakonec, na vlastnoruční vyřízení. 4 a 5. Tady toho válečníka. Super, bez ztrát skoro. Tady za Skerberry a dám se Borka. Těch je v obrovské množství, ale viděli jste, že tady ti to jsou úplně brutální. Tady Kerberové se o ně postarají. Jednoho šípaře na mágy, ať to má blíž, taky se tam sem tam hodí, on se tam umí prokličkovat mezi něma. Tady to bude těžký souboj zase, takže samý Kerberry. To bude zvládnout sami, ty jo. Asi jo, tohle nebude tak těžký souboj. Neříkám to jen tak, takže Kerberry. A klidně proklidnu ty 42 minut taky. 17 000 Kerberů by na to mohlo stačit. Hej, já už jsem tady proklikal kolik? 100 000, 200 000, 500 000 vojáků, strašně moc už. Jo, šipka říká tam dolů. Tak jdu za šipkou. To se bojí, totiž vlastně ručně se bojím někdy, když je to tak, no to vypadá lehce, že mega platí, jo, ale hráč to může mít někdy těžký, no, ale vymyslelo by se to, jo, tak to by měli vyhrát lehce.
Dobrý, hezký zvuk. A ještě zbyli dokonce. Super. Úkol splněnej dřív, než jsem dostal odměny, už ví. Zdejší... jak se jmenuje? Driád. Že má rohy vlastně a tělo driády. A je to chlap, tak je to driád. Rozkoumej jednu provincii nebo proveď výzkum jedné technologie nebo získej 15 dopadů vidění. Tak stejně potřebuji na relikvie provincie. Tak udělám tu provincii. 8, 16, 24, 32, 40, 48. Počítal jsem tak rychle, jsem se najednou přepočítal skoro, že jo. Jo, dám ty svítkový, na ty jsou zvyklé, na ty souboje. Tam jak fouká ten elveranovský vítr, to je něco teda zase. Samet, takže mě někdo přece jen koupil 23 tisíc, potřebuji 26. Muset zase tady vytaktizovat zase trošku jinakým způsobem. Konečně ty ďábelské zvuky přestaly. Takže tady. A použiju tu jednu hodinu v klidně. Vychází mě křišťál. Železa taky moc nemám. Svitku jak by smet. Takže obchodník. A musím koupit tady tyhle elixíry nebo ingousty. Tak ingousty asi nekoupím, ale můžu si koupit tady zrovna za 5000, 2000, 800. Kolikže jich mám? Královských samet 26 tisíc. Tady 26 tisíc, skvělý, ještě kapička zůstane. Dílná, kouzelná dílna, jak to hezky vypadá, takový konstruktorský budovy úplně silný. Už se sem chystají další osadníci, jak jsou tady v poslední době, tak nebojte, že by byla poslední, ať se na to díváte kdykoliv. Jestli na to budete čučet v létě, zdravím klidně dopředu do budoucnosti do léta, tak už ty osadníky tady určitě budeme mít. Tak, výzkum hotovej, vycvič 3 skupiny jednotek, parádní. Tak v těch skupinách jednotek si zadám tady ty naše přítele, Valoriánky. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dokončit. Tak teď tam hodíme ty lučišníky, další naše kamarády. Přemýšlím, možná na téma těžkou den, co můžu udělat, že budu asi fakt dělat ty žáby, protože oni už na tím dvou hvězdách, podívejte na to, dosah útoku 9. A myslím, že to pole nachození je 10 a na tým 10 jste mě ona, že jo? Takže ta je mega nebezpečná. 4. Páni, v tímhle tým díle jsem získal tak strašně moc požehnání, to už je vlastně požehnání na urychlení času. A ještě strašně moc vojáků jsem tady úplně po desítkách tisíc, to tady je úplně.
Výrob 12x obyčejné nástroje v dílně. Mám raz, dva, tři, čtyři, pět, šest dílen. Za 15 minut budou hotový, takže teď je zrovna čas na další losování. Mrknem do Akademie kouzel. Tam bude skoro všechno udělaný. A jde se na to losování. Začnu tady prckem. Teď padly dvě hodinky. Za 29, 100 klíčovku. 85, kde jste, krasavice? Tady je 85. 8 hodin, zas na provincie, krása. 85, zas 8 hodin na provincie, další krása. Teď si tady vezmu malinkou, kde je 20 klíčů nebo hlavní cena. Ta by mohla padnout klidně zas taky. Pětaosmdesátko kouzla, 200 klíčků a 85, super skvěl. Tady bychom se posunuli s tím tak, že pár prostě jsou třetí, nemůže pár můžu ten zasílač. 85, zase. Je to skvělý, když to dává těch 8 hodin, nebo těch 200 klíčů. A nebo i tu hlavní cenu, těch 30, dalších 8, tyjo. 3x8 to je 24, to je skoro jak ta hlavní cena. Tak, malinka, ať nám přibývá jelen. Pět malinka. Pěta osmdesátka. Zase. A teď půjdu asi zas po těch malinkých, když jsou pod tisícovkou. Kde můžou ty hodinovky padnout vlastně taky dobře. Osmi hodinovek mám už natěžených hodně. Tak ať je tam nějaká ta rezervička aj. O, dvouhodinovky padají v ní krásně. 29. Čekám zase, až zazní odměna 30 hodinovek. Nebo 100 klíčovka. 85, nic jiného vzít nemůžu, 200 klíčů, super, tak to budu brát. Dneska je fakt její den, dneska je den 200 klíčovej. Sem tam padne aj těch 100 klíčů, sem tam aj těch 20. 85, zás 200 klíčů. Super, no. Chci se podívat na toho medvěna na desítce. Rozvinout na 10. level. Ankár jede, že, jak se říká, medvěd na desítce, tady ho máme. Tady je jeden medvěd polární na desítce Zodiak, se smrtelně silnýma vlastně bonusama, to je turnajovej. A tady je druhej na desítce se super bonusama zas na vojáky, už je tam 50% navíc na ně a vyrábí dva typy těžkooděnců, ty valoriany a orky, a dva typy obrněných střelců, ty žaby a ty orky taky. A na řadě je panda zlatá. Ta je nádherná. Tady je z ní kung fu panda úplná. Dvě kouzla, to se hodí na dobrodružství společenství, strašně dobrá budova, a navíc je jak tři manufaktury TR2 surovin v jednu. A ještě je tam to bonusový zboží zakrmení 26 000 za jedno kliknutí zakrmení krát 10 260 000 surovin hned druhýho typu. A ten druhý typ strašně moc vždycky chybívá na turnajích. Takže kdo má tady tu pandu, tak v craftingu dělejte pořád krmení, ať ho můžete používat. Tak, někdo mě koupil, jo, o tím vím, to už jsme použili.
a jdem po té panděčce a dalších 200 klíčích a 30 hodinových zesilovačích. 85. Další 85. Dalších 8 hodin. Další 85. Hattrick, padla mě třikrát po sobě a 200 klíčů na ňu. Takže zas jsou zpátky na 900. Super skvělý. Tady je 100 klíčů skovaných. Taky čekám, kdy padnou, mohli by padnout zas 85. Zas 200 klíčů, super, zas jsme zpátky skoro na tisícovce. Tady jsme 18. Dvouhodinovku. Zas 85. 8 hodinovky, těch 8 hodinovek, která budu mít. Další artefakt nachystaný. Tak, 18. Jedny kladívečka z ní padly. Opět 18. Ta skladívka, hezky hvězdičky skoro zadarmo. Za nejlevněji. 25, kde je skovaných 20 klíčů. Taky jsou hezky, když padnou. 85. Taková bombička úplná, krásná, plná hvězd. Samozřejmě je plná hvězda, dává, páň ta nám dala hodně teďka. 20 klíčů uskovaných. Tady se vezmu 18, tady čekám, když z té 18 padne těch 30 klíčů zase, teda 30 urychlovačů na čas. 85, oni můžou být taky dobře skovaný. Tady 29 ze 100 klíčema. Ta dává teda nejvíc runy, ta 29. Tady by mohly padnout. A dvakrát zlatá knížka. Zkusím, jsou jenom tři. Mohly by padnout ze silovače, už jsem je tam viděl. 85. Zas 8 hodinový. Já už mě čekám na ty zesilovače aj s těma klíčema a vším, co dává, krásně. Páni těch 8 hodinových je tam teda udělaných na ty provincie hafo, hodně moc. Zas 85. Dvě kouzla. Tak, co nám dáš teď? Dvě kouzla. Teď půjdu po těch teda malinkých zase chviličku, když už mám jenom trošku. Tak nám tam padnou ty zesilovače na hodinku v těch maličkých. 29 za 100 klíčů, ta dává hodně mince teda aj. 18, těch kladívek budu mít taky habaděj. Myslím, že teď je něco dokončeno nebo hotový, jak to tam zaznělo. Další zlatý knížky. No tak, kde se schováváte hodinky? Dvě hodinky. Je to krásný, těch 30x1 hodina. Úplně pěkně uskovaný. Další dvě hodinky a ještě jedna osmnáctka. Není tu. Pozbírám klíče. Po mapě. Tady je objevený. Za 20 tu žádná není. Tady ještě 5 minutek. Tak si tady pozbírám nějaký ty věci. Zkontroluji provincie, ať můžu zrovna vyrobit vojáky. Tady je všechno zadaný. Pěkně se o to teď postarám. Jo, tady jsou nový kouzelný dílny. Přistavím tu další božský ulice. Tak, kultura jenom roste.
150% sluníčko, bonus sousedské vyžadováno pro další úroveň 16907, už se to blíží. Postavím všude chodník a mohl bych už mít runy. Odkliknu. Požehnání medvídek. 44 na hodinu, 18 na 2 hodiny, 49 na 8 hodin. Ve shromáždění. Můžete se podívat, co tu mám, když je teď chvilka času. Tady už mám nachystaný za kupecký základny na požehnání. Tady ten džin, tak u něj jsem dostal už všechno možný. On dává aj požehnání, aj vp, aj diamanty, on dává snad všechno. On si nedává i nějakou budovu, že může nadhodit. Je to přece jenom džin, že jo, dovíc, co všechno on může. Co všechno on může dát za podmínku. Tady mám nějaký trošku starší z anonní doby. Koníčky ty sbírám. Oni jsou dobrý jak za diamanty budova, protože dávají populaci a kulturu, ale hlavně tu populaci. Tady mám set nachystaný. Měsíční knihovna, ale není tam místo postavit. Tady vidíte budovy z doby elementů. Tahle ta je mega silná, 4400 populace, hodně dobrá. Tady mám dokonce budovy z doby půjčíku. Tady je z doba čarovných draků, kouzelníků a draků. A to je malý starší. Tady jsou dvě manci. Na svitky vlastně, tak tam budu potřebovat asi. Asi provincie všechny hotové, ještě to pro kontrolu i zrovna. Jo, no, všechny provincie hotové. A tady kýl. Takže tady budu potřebovat hodně těžkooděnce. Vidím, tady budou těžkooděnci. Nějaký lučišník a tak dále. Takže těžkooděnci. Tady už je hotovej 15-minutovej úkol. Šup, dokončit. Vyrob 6x košík jídla v dílně. Košík jídla. Tady mám jednu. Třeba získám ještě za výpomoci. Relikvie je tady. Maskovaný dřevo, to si taky hodí teď zrovna, když je málo. Knížka. Aspoň jedno by tam mohlo být na ukázku. A relikvie. Dává to 3 truhličky denně, takže kouzla budu muset získat tady, ale stejně potřebuju spojovací činidla. Takže není se čeho bát. 4 a jedno je 5. Zadám další. Odevzdat.
Vycvič 3 skupiny jednotek. Takže 2, 4. Jak jsem říkal, že upgrade bych měl si nějaký nachystat. Učit. Získej značné množství z zásob. Jak zásoby jdou dolů, ale ne až tak rychle. Sice stavím hodně vojáků, ale zásoby to utáhne. Těch 6 kouzelných dílen stačí úplně nádherně. Vycvičím 3 skupiny jednotek, takže zase 2, 4. Zadám si zase těžkoděnce, který bouchají přes 2, teď už po 600 díky medvídkovi na 10. Vyřeš 9 střetů nebo 45 turnajových střetů. Jdu obhlídnout zrovna. Dá si něco zaplatit. Tady je to hezký, lehký souboj. Páni, tady mi budou stačit na ně jenom vojáci. Tak tady dám tyhle, když je to takový lehký souboj. Raz, dva a sami tyto. Bejsce si nalítnou, pošlu na ně jednoho lučišníka. Tady to bude znovu to stejný. Tady to bude chtít hodně bejsků. Ne, vlastně ne, hodně lučišníků, to jsou všechno střílecí, na to pozor. Oni bývají nebezpeční. Střílecí a tyhle dva, které jsou na dálku. A je po nebezpečí. Tady by to chtělo zas dva střelce, ať je vyřídil rychle. Jo, tak tady to bude další pěkný souboj, tady využiju těchto. A to si nechám na relikvie 7, 8. Tak musím dokončit další lokaci. Další svítkovej si tady nachystám, ten je tak krásně se plní, ten svítkovej, že to je úplně úžasný. O, 230 tisíc, škoda, měl jsem si to pohlídat, dává mi to po milionu, tak jsem to mohl utratit za nějaký surky. Ale tady to bude asi hezký fight pro žabičky. Jo, pěkně slupli. 8 a ještě jeden. Tady to bude lov kerberů. A utratím surky, jednou zaplatím. Splnit požadavek. Výrob 500 nástrojů. Takže 2, 4, 6. Utratím zase suroviny. Jo, teď už se jde tady k touhle cestou. 8, 16, 24. 8, 16, 24. 8, 16, 24. Vidíte, že když má člověk s tím trpělivost a soustředí se trochu na to, na ty kouzla, jak používá, na vojáky a na ty dílny. A ještě si je správně získává tady, tak když si to umí propojit a spočítat, tak vlastně, i když jsou ty tři zodiaci na desítku úplně velmi těžký získat, jakože je to hodně těžký, vylepšit si je všechny tři až tak moc.
tak když dodržuje tady nějaký takový ten balans tým, tak je to vlastně možný. Jinak klasickým tým způsobem je to strašně těžký prokliknout, je jenom... Ale s těma časovačema dá se to, dá se to. Takže 120, 120, 240, 240. Splnit úkol. Další sady. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Je dobrý, že je víkend, že je volno, že člověk není v práci a může si k tomu na těch pár hodinek sednout, když je čas. Vyrom sedmkrát dřevěné figury. Dřevěné figury, tak na to použiju ty hodinovky. A dvou hodinovky, takže jedna. Tady už to jde po jedným, že to není kouzelná budova. Dva. Tři. Pěkně, že jde ty dvou hodinovky. A sedm. Hotovo. Vyřeš 9 střetů, zase víte, že netřeba se s tím mazdit. Sice tady mám nachystaný truhle, kdyby se tam objevil úkol na truhle, nebo na získání hodně dřeva. Ale tu jednu budovu, ne všechny, to by byla velká chyba, kdybyste tak přejeli všechno. Vlastně, abyste si tam zadali třeba 5 těch 3 hodinovek a pak to naflákali týma časovačema, tak pak se nám tam může objevit na těch 9 hodin nebo na ty dřeva a máte to fuk pryč. Takže dobrý je vždycky tu jednu a dělat si to postupně, nespěchat nikam. Pěkně vyrovnaně a v klidu. Jak by řekl můj učitel. No jako pěkně vnutal síla. Že jo, zase opak. Jo, takže tady to bude chtít sílu Kerberů. Tady to bude chtít taky nějaký Kerbery, tak je pozbírat. Aspoň dvakrát je prokliknu. Dva, čtyři. Kerberci, nachystejte se tam. Sluníčka naši vlčci. Pejsci dvouhlavový, to je hlavola, muselo by to říct. Dvouhlavový, no, jinak Kerberové. V Heroesech jsou aj tříhlavý. To jsou pak pekelní Kerberi, siláci krásní. Tak, šup, odeznat Kerbery, získat valoriánský ještěry. Bez tak mají valoriánskou ocel. Ne, oni mají vlastně Ragnarosovu halapárnu. Tak, a jdeme drtit, Kerberi. Trhejte, dejte si papání magický. Jedno magický papání. Tři Kerberi a dva valoriány na dálku. Jsem čekal, že prohraju. Tam to budu muset udělat. A nebo si to tam nechám vlastně na ty relikvie. Pravda, pravda. Raz, dva, tři. Čtyři. Můžu bych sem hodit jednu žabu, protože je tu poměrně hodně kočišníků. Pěkně, tato tam, ta jak je na obrovskou dálku. Tak to tam hezky kryje. Raz, dva, tři. Čišník je skoro plnej. A Valoriana. Krásný vítězství. Čtyři.
A tady to vidím taky zas tak na... Jo, to jsou všechno lučišníci. Tak v tom případě na lučišníky tady budu mít nachystanou tuhle pomlásku. A jednoho valoriánka tady na... A nebo tam pošlu taky střelca, vílu smrti, tak si ho podám. Takže pět. Další lokaci. Pardon. Dva, čtyři, už dochází ze zesilovače. A i peníze do konce, budu muset kliknout na prachy, ať můžu dál prozkoumávat. Takže jednoho Kerbera. Žaby mám, takže zas Kerbery. Požehnání na peníze tady využiju. Třeba těch 33%, 11 milionů, tak jsme v suchu. Zase kerberovské hlídky. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři. Křišťál. S čím jsou do čtvrt? Zase by to chtělo ty svitky tam. Ta se fakt plní úplně nádherný ten úkol. Elixír, kameň, kouzelný prach. Kouzelný prach, kameň, kmeň. Jsou svitky. Teď jsem si to nehlídal, ale mám štěstí, že to mám prázdný. Tak jsem to pěkně zas využil. Jdem teda bojovat, kde byl ten lehký souboj tady. Takže Kerbery. Jednu žabu, protože platí i na něj a na lučišníka. A jednu toho Valoriana, protože ten platí mě nejlíp na něj. Štěstí. Bude se můj Kerberos. Pravda, bylo bych tam unikají žabů. Že tam jsou jen tam na hodobě. Valorian. Vítězství. Raz, dva, všechny. Ta je slabá. Na toho čišníka tam dám žabu. Když střílí přes celou mapu, tak ať si ho pohlídá. Nádhera, ta žaba tam udělala bez tak hodně. Schytal to jenom jeden lučišník. A tady to je zase všechno střelecká otázka. Těch je hodně. Jedný Kerbery a Valorian. Splněno 9 soubojů. Získej 11 relikví. No to vidíš, jak to tam perou jedno za druhým. Tak tady byly těžké souboje. Jdu si pro dva Kerbery. Kerbery na čaroděje.
jednu žabu a dva valoriany. Tady bych asi ale použil radši lučišníky, pravda. Přece jenom nemusím chodit úplně k ním na parádu na blízko, na férovku, ať mě tam pak ty jejich velcí orkové, aby mě to nerozřezali. Takže dva lučišníky na magii, pak žabu na střelce a dva dozadu na jistotu, to si pohlídám, aby tam nenalítli k ním na blízku a hned nebyli mrtví. Omrknu mapu. Zhromážděný je mám pěkně, ty tři tisíce lučišníků, jak tam. Ale nechám je přijít, tady to bude výhoda, protože mágové dojdou maximálně sem. A jim v čele nestojí válečník. Ten nedojde nikam, ti nedojdou taky, maximálně dojde tenhle. Raz, dva, tři, čtyři a ten nebude moc střílet. Takže jdu si na vás počkat. Může střílet, zrovna žabu, to jsem nechtěl. Víte, jak střílí na dálku, ta žabička hezky. Ta je superová. Tak, tady pošlu už kamarády naproti. Řeší tady lučišníky. Tady vyřeším toho škaredýho mága, ať má žaba volno a může jít tady do toho lučišníka. Super, teď mi to vrátí. Krásně. Ten ho asi ale zničí, si myslím. Páni, to střílí úplně. Hrubě. Jdu mágu nestřelí. Což? Ty vyjo pokynují, musím si dát toho mágu. Všechno žije, ty mě tak rychle rozsekali. Tady se asi vztáhnu, ať dojdou ke mně zase. Když můžu, tak se o ní postarám ještě, ten už je můj tady. Střílí na dálku, musím ho rozsekat pomalu a jistě. Půjdu naproti teda. Pěkně, to je silná s tím kritikálem, to jsem nečekal, že má takový jedovatý útok. Tak, Pretoriánek už si jde pro něj. Smrtící. Už jsem chvíli to vypadalo, že prohraju, že jo, jak jich tam byli všichni a já jenom takhle, ale stáhl jsem se a to bylo důležitý. Jdu ale radši do něj, on je fakt nebezpečný, dává pořádný rány. Chodí na velkou dálku. Tady si ho gangnu. Pěkně, už je mimo hru. Čaroděj, co vymýšlíš? Jestli ti to vrátí, tak tě zničí.
a já se do čaroděje postarám dobrovolně sám s žabkou. Darec kámu. Nazdar. Pěkný souboj. Taky červený oči mají hezky. Mám je rád. Tohle jsou úplně mega silný fakt vojáci, ta žaba, jak střílí na celou mapu a ty valoriáni přes dva a tady tyhle jak střílijou, tak to je úplně vrchol, normálně čumím. Už vím, jaký jsem si oblíbil voják. Relikvie splněný. Tady můžu zaplatit. Taky krása. 8, 9, 10, 11. Takže 8, 9, 10, 11, ještě 3 souboje. Na čišnici si podám a naučím, chci si užít jeden souboj. Takže... Jo no, tady stavě tyto a tyto a tyto. Kerberi jsou teda hodně dobrý, ale ty včely jestkyně. Mí jsou zastrašně jedovatí a tady ty magičky střílí taky na velkou dálku, takže tady tenhle ten tábor třetí tak je úplně brutálně dobrý. A to cvičiště taky není špatný, jsou tam kerbeři, víry smrti, ty mají obrovský damage. Ty mají větší damage jak tady ty dvě kouzelnice normálně a je tu hodně vlastně tady těch holků, který se dělají do velkým mužství. No a v kasárnách jsou vojáci, které mají strašně moc mapéček. 2, 4, 5, to má je žabán. Raz, 2, 3, 4. Ale učišnice nebude vědět, co má dělat vůbec. Tady je sluníčko skvělý. Raz, dva, tři. Čtyři. Chci být pěkně v plné síle. Časovače pryč, budu muset vylosovat nový. Urychlovače, časovače, zesilovače. Plné síle. A zkusím to udělat úplně beze ztrát, ať je tam škaredá mapa, ať nemůže chodit. O, tam má štěstí, zrovna otevřený prostranství. Ty krásou. Zavrací údery, jo. Už tady je střílí obřezní. Dálka teďka už není tak silná potvora. Umí, jo. Jak je ve velkém množství, tak umí ubírat. Je to žádná. Naschle. Pěkný soubojek. Ještě dva potřebuji vyhrát. Tento je brutálně těžký. Takže raz, dva, tři Kerbery. Dva Pretoriany. Tady to vidím. Kerbera na toho jednu čarodějna. Nebo učišníka, takže tak, tak, tak. Pěkné vítězství. Relikvie splněný. Získej 11 relikví. Co střelení? Jeden kerber, druhý kerber. Budu muset nalosovat další.
další zesilovače na Kerberiana. Pěta osmdesátka. Dvacet devítka se 100 klíčema. Pěkně. Tady osmnáctečka, kde můžou být skovaný tady ty 30 hodinovky. 25 s 20 klíčema. Zase bambináš, 85, kouzla, 18, dvouhodinovky, 85, 200 klíčů, super, super skvělé, 30 hodin, nádhera. Vracíme se zpátky na vlnu. Další dvouhodinovka, dodělám jelínka a 85 a půjdu zas na relikvie. 85, kde pak si skovaná krasavice nebo nádherná kouzelná bombička truhlová, krásná koťátko naše, pěkná očarovaná lunama. 85, zas 200 klíčů, super. Tak ještě si zalosuju, když můžu, 85, 8 hodinovky. 18, že už by zpadlo 30 hodin. Hodin zrovna skovaných, skvělé. Za to dolosovat teda dál, když to tak hezky napadlo. Ještě jednou teda vezmu. Já, 3 hodinový kouzla oranžový. Tak, 18. Zas 2 hodinky, nádhera. Už se blíží čas asi zastavení, ale třeba se to znovu rozjede. Říkám, že si budu něco šetřit třeba na další dny. Ty hodinovky, protože ty hodinovky jsou tady vlastně jenom dneska. Ještě to bude v téhle soutěži, v tímhle eventu 14-hodinový zesilovače, tak je dobrý kombinovat ty 14-hodinový zesilovače s těma hodinovými. Ale je tu ta bednička za 18, kde padají ty dvou hodinovky, takže toho se nebojte. O, další, už jich mám 60 zpátky. Zas 85, zase. Ty jo, 90 zpátky, no tak to je drsný, zas 85, 8 hodinovky, 18, jen tak, ať přibývají hvězdičky, to je taky důležitý, 85, zas 8 hodinovky a ještě je tam skovaný 200 klíčů samozřejmě. Tady mám. Tady jsou 3 odměny, tady můžou padnout zlatý knížky, aspoň je nemusím kraftit. 18, dvouhodinovka, do naší lasičky jedna hvězdička, další 18. A další 18. Zo, super, padly tam 30-hodinový, to už je 120. 85. A ještě je to tady dělaný na 18. Tak, takže budu získat ty důležité věci. Tady to prostě průběžně sbírám, síla zvyku. Takže ty relikvie, mrknem na to. Požehnání zas přes 100. 150 na hodinu, 10 na 2, 21 na 8 na lokace, zas něco ve shromáždění. 11 relikví, páni, to je hodně. Je to vysilující získávat je vlastně všechny. Ale tady jedna lokace hezky nachystaná. Tady to budou
žabičky. Vidím tam dva lučišníky. A tři žaby. Dva lučišníky a tři žaby. Zkusím to udělat vlastně už ne takhle, to bude těžký souboj. Takže dělám si nějaký ty 2, 4, 5, nějaký ty žaby. 1, 2, 3, 4, 5. Lučišníky aspoň dvakrát. 1, 2, 3, 4, 5. 28 tisíc lučišníků, 4,5 tisíc žabiček. Jaká hezká lučišnice je tam. Plná medívka orákulka, oberlovka. Tak, a tady to bude teda trošku silnější souboj. Tady kvůli tým mágům, který jsou na strašně škaredě velkou dálku, si tam dám tyhle. Počkat, dva jsem říkal, na dva mágy a tři tyhle na ostatní. A ty jsou aj na toho horka, takže ty se mě jim starají. Říkám si jeden ork, který má obrovskou výdrž. Jo, dám si tam jednoho orka, ať to zkombinuju, a i tak jich je hodně. Takže ten se bude hodit zas na tankování, z takový, když to tak řeknu. Tanka. Střeleckýho ze štítem. Jo, už tomu začínám rozumět mnohem líp, takže dá se to dělat i tak vlastně. Dozadu si dám tu největší sílu. Dělám tak. Žabka. Lučišník. Lučišník. Tady tank, kterých je 1700, takže ten přebije tady těch 455 jak nic. Proseká i těch lučišníků hodně dobře. A další žabka, která je tam bylo pěkně z dálky ty lučišníky trefovat. A omáky se postarají do mě, na kdyby lučišníci zmysly, ale jsou mnohem silnější jak jejich lučišníci, takže by to měl být krásný souboj, zase vítěznej. A tady není moc překážek. Se do jednoho obuli ten hodně drsně. Tak ten se bude postarat o kouzelníka za to. Kouzelníci mimo hru. Šup. Ten je úplně uzavřený, ten to má pěkně na prd. Ten je silnej, to úplně čumím. Ten je fakt úplně mega silný. Ten střílí 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jo, ten je taky hodně silnej ve velkým počtu. Oh, kam si lezou? Tak, je to vyhraný. Tak, žabko, ty se postarají o toto. Fakt dostřelí až na něj návrh, tak už začnu rozbíjet. Tady rozbiju tyto potvory. S ním schválně jsem, aby ještě mohl trefit toho na druhej táh. Řízně pěkně do hlavy, takový headshot z metru. Jedovatý. Nádherný fight, tenhle se mě líbí, tenhle je krásný.
tank. Chyba. Zdus. Druhej. Jak ho šipnul. Ten šip nešel ani vidět, hej, tak hezkej fight. Tolik vojáků měli, úplně jsem je rozprášil. Fakt ty jednotky posledního typu. Úžasný, úžasný. Chválihodné. Takže 4 relikvie. Tady to musím zase otevřít těma osmičkama. Šest, dva, čtyři, šest, dva, čtyři, šest a jedna hodinka. Tady budu se prozkoumat něco jiného. Co jsem ještě dělal dobře? Zkusím teda ty... Zkusím tady ty křišťály, když tady zůstávají. 791 000, zase si to musím hlídat. Ale nepřišel jsem tentokrát o nic. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a jedna mi tam zůstane volná. Takže tady to bude samá žába. Tady to vypadá na samého Kerberosa, ty ještě nemám. Tady to bude jenom Kerberosové skoro. Tady bude stačit jeden Kerberos. A nebo jeden lučišník. Jak to mohli prohrát? Teď dám já boj a vyhraju to jak nic. Všechno jsem projel a teďka ti všechno zůstane, ne? Zničím mága, jsem mimo hru, nevím, co tam chci zkoušet. Zničím to radí špatně úplně, abych umřel. No, takový nic, ten má fakt dobrý armor. 88, ještě trošku nebezpečný ten. Jeden lučišní. Zdarec Mantiči. Zdarec, mohl by ho kritikálem. Kritik. 3000, pěkný kritikál. Chápu, jak jsem to mohl absolutně prohrát. A oni úplně nádherně vyhrát, to je nějaký špatný výpočet. Jsem tam se stalen. Když jim nevěříte, tak lepší bude asi vždycky si to vybojovat samostatně. Páni, tady to je na Kerberi, tady úplně na Kerberi. Hodně Kerberi musím vyrobit teda. O, věž věčnosti se objevilo. Tam bývají taky úkoly, jsem tam. Hej, ty 15 minutovky teda. Takže žabky. Aspoň dvou. A... Kerberi aspoň 3x, to tak vidím. To je snad nejdelší díl o eventu. Kdo se díváš do konce, tak má dobrou výdrž. Jinak si to můžete klidně proklikat, že jo, ať vidíte ty různé taktiky, že to vlastně tak funguje.
7000 kerberků. Vojáci sem, vojáci tam, jenom lítají skrze čas, přes časovače. Takže tady 3 kerberové a valoriánci. Absolutní prohra a oni absolutně bezestrat. Šílený, jak to může úplně jednoho vojáka měli rozbitý. Takhle to prostě začíná. Jo, to bylo těma kerberama, protože se tam neměli jak dostat, to je obrovská pravda. Ty vojáci na blízku jsou v takovýchhle místech úplně nepoužitelní. Tady si můžu jedině takto. Ten nemá šanci tady v té hodně. Teď učišníčku, ty taky a valariánci, pojďte papa. Pěkně přes záda, švih ho, ty jsou fakt skvělý. Sidí s tobou dva vedle sebe a nemá šanci, ta jedna jednotka, když jdou na ní dva. A absolutně bez ztráty ani teď. Jo, tady ty mapy si musím pohlídat. Asi v tým svítkovým turnají, nebo tady tenhle ten zrovna je takovej. Mrknu dovnitř aspoň. Tady je otevřený prostor. Musím si vzpomenout na to, že tyhle začínají vždycky. Takže si úplně můžete dnesky rozhodnout. Ten si vezmu to hlíd v sáku. Ten si spolu si vezme tady tuhle krasavici. Teda krasavice, mága. Tady si stoupnu zase po dvorce, to mě dostane. Ještě tady nemusíček, by mě mohla škaredě načíst. Kůníček jak skřehotá, a už si začnu stahovat pomalý. Tých 2900 pošlu dozadu, ani je tady nepozabil, tady ten podlouďák obrovský. Nejslabší vlk bude muset jít sem na ranu k tomuhle obludňákovi. Tak a vy už utečte mi pejsci, ať vás šetřím co nejvíc.
Nezabij ho. Dostal jsem kritika, ale dobrý. Ale někdo si tady chce dát souboj. Jak to vykryl pěkně, ne? Kvalitní vykrytí, prázdně. Jo, a teďka i papání, krmení. 200, to jsem čekal. Jako psi Valoriánovi pejsci, jeho smečka, jak ho rozkousali. Pěknej souboj. Hotovo. Raz, dva. Tenhle už jsem dělal takovej podobnej, tady si to budu muset zas pohlídat. Bavit se mágů a rozstřílet je. Klasika. Dobrý, že tenhle je dole, tak jsou tam nezavazení očka lidi. Pěkný, jenom do jednoho, chytrý. Hoho, jako zabil za to, to jsem chtěl. To jsem si přál. Ty žaby je dávají na jednu ránu. Skoro. Au. Tak ten dostal obrovský už. Ale nevím, kde si všim to zkusím. Tak ty jsou protivní. Mě neubírají zbytečný, když tam nemůžu ještě střílet. Jo, žaby vybrají. Že by to měly být nějak moc nebezpečný stvořeníčka, ale jsou to úplný bosové. Střílejou po celé mapě, proti ním bych nechtěl to. Tak down, no. Chceš jít k nám? V pohodě, ty střely mě bude strhný. Ani ty žaby jsou fakt nádhera, ale za to si to musíte asi bojovat sami. Nějaký počítač neumí na umělou inteligenci používat. Vítězství! Jeden čaroděj. Žaby jsou dobrý dokonce i tady na tyhle. Další vlastnoruční souboj, nechci přijít o celou smečku vojáků. Ten jeho zuby asi nebude. Dobře, ten šel dozadu, takže ten bude mimo. Toho rozbiju, ať není tak silný teda. Vlastně, když se do něj nevlezu, tak mu blízko. Dobře střílí, čaroděj, válka na dálku úplná. Pěkný, žaby skoro neutrpěly zemění, nádherný vítězství. Skvělé relikvie hotové, ať už to ty relikvie nechce. Prozkoumej jednu provincii nebo získej opary vidění. Jak jsme na tím se paramol? Na vidění. Ty je nemůžný splnit, protože můžu získat maximálně 5, 6, 7, 8, 9. Takže jdu dělat v provinci, když máme tolik 8 hodinovek. Navíc potřebuji na další relikvie, kdyby se tam mohli objevili někde. 8, 6, 24, 32, 40. 48,
48, 54, 62, a to počítám úplně špatně, 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 56, 60, 4, 72, 80, 20, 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 potřebuji nějaké peníze, tedy mám. Tak a tady když získám milion, tak budu mít to servát. Tak ale zrovna do toho křišťálu, když jsem mi dodělal, co tam je za vojáky. O, tady to bude hezký. Tady jsou obrnění střelci, kerberosové, magičky. Obrnění střelci. Tady na ně budou dobrý mágové. Taky mágové. Tady proti ním budou dobrý a není to zas takhle, je to takový hodně rozdílný. Tady budu potřebovat vlastně mágy, na který jsou dobrý kerbeři a na kerbery budu potřebovat těžko oděnce, na který jsou zas dobrý jejich mágové. Tak prozkoumám tady ocelovej tunely. Celovou provincií. Udělat tady ty chlebíky. 9 jich to chci. Takže jeden. Jo, zásobí. A tu uděláme ty cesty všechny skoro na tímhle tým turnaji. Many z toho výzkumu úplně hodně, teda z průzkumu. Kup 20 vědomostních bodů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Nádherný úkol teď použije. Prozkoumej jednu provinci nebo proveď výzkum jedné technologie nebo získej 15 oparů vidění. Tak zkusím si nalosovat ty 8 hodinovky. Oh, super, padly zrovna 30 hodinovky. Tady je dvouhodinovka. 100 klíčů. Další 30 hodinovky, nádhera. Tak, ladívka v jedné zalevno. 18, vody výdek se už blíží. Další za 18, dvouhodinovka. Těch hodinovek tam budu mít teda hromadu nachystaných. Říkám, je tam pak zase za nějaký čas 14-hodinový zesilovače, který se dobře kombinují s tím hodinovým zesilovačem. Takže úžasný.
85, 200 v ní skovaných. Ještě jednou 85. Tak vezmu těch 20 klíčů, jestli padnou. Šup. Hotový mervídek. Tak, takže... jednu provincii budu muset dodělat požehnání. 3 mervírci. Počkat, požehnání tady. Na 2 hodiny. 165 na hodinu. Ale ty do lokace nedoporučuju používat, protože 85 hodin u těch velkých levelů, tak to je polovina. To je lepší na ty menší úkoly. Ale zase vy menší hráči, co to máte na pár hodin, tak si tam sbíráte samozřejmě ty urychlovače, který vlastně zase vy potřebujete, že jo? Tak to přesně vlastně je. Tak jo, jdu vylepšit pandičku. Rozvinout na 2. Trojice už je z ní pandička. Ještě na 4. Tam už dává i svitky. Taky hezký. Takže na 4. A chybí nám do 3. zodiaku. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest artefaktů. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 6 artefaktů získat. No, provincii už vlastně rozkoumávám. Zesilovače nemám. Potřebuju šetřit nějaký ty hodinovky na ten den, který budou ty 14-hodinový zesilovače. Vodu už taky moc nemám, mám to tak moc hezky nachystaný. 85. Tu vykouzlit nemůžu teď, takže tady díl ukončím a uvidíme se nejspíš u toho dílu se 14-hodinovýma zesilovačema, který pak prokombinuju s těma hodinovkama a půjdu po té pandě na 10. level zodiaka, ať tam vlastně je taky, že ano. Takže do té doby musím nasbírat nějaký vlastně body na losování na těch 14-hodinový zesilovače. Tak dál. Tohle to je dlouhý díl. Tady jste viděli teda ty zázračné všechny taktiky, jak se dají vlastně ty všechny možnosti Elveranu a ty kouzla používat. Chytře jak tady tenhle ten medvěd, že si to dáte před sebe, bokem ještě to zkontrolujete a druhý a pěkně opatrně a v klidečku. A opravdu můžete toho získat hodně. Takže já se s váma u těchto dílů elveranovských zase loučím. U nějakých dalších se zase vidíme. Doufám, že se vám taktiky od vašeho profesora Angáru, profesora Elvenaru líbijou. A u nějakých dalších dílů zase čau čau. A ještě jednou zdarec Idavisi. Děkuju za pochvalu, když jsi vlastně taky takovej dobrý informátor vlastně na fóru československý. Takže čau čau, zdar zdar a nějakých dalších dílů zase zdarec.